najednou se k sobě nepoutáte. Ne, protože to není potřeba. Stejně k sobě připoutaný jsme. No, tak to je zajímavé, že si to myslíš někdy. To bych netvrdila. Co? Já si to myslím taky. A já taky. A můžeme se zeptat všech lidí na statku. Pochybuju, že najdeš někoho, kdo si myslí něco jiného. Můj názor to nezmění. Tak se můžeme zeptat Vašíka. Vašíčku, myslíš si, že by teta a strýda měly být spolu? Ano, maminku, strýda, teta patří k sobě. Ty jsi hodný chlapeček, vidíš? Jsi špakouče. Ty taky, pokud si myslíš, že nemáš být s tímhle chlapem. Slyšíš? Já jsem nikdy nedala na názor jiných. No, já ti stejně dávám maximálně den. Zítra tohle dobou budete spolu. Tak to se nestane. Jsem nečekala, že zvládne žít ke kravám. Udělám pro tebe všechno. Krávy jsou nic. Janko, nemá to cenu. Dneska už nemáte pouta, jo. Neříkej, jsi to vzdál. Já to stejnou nevzdám nikdy. Tak to si povíme. Teda je to hezký vidět pražáčka, jak dělá ocáska. Tino, potřebuji s tebou probrat večeře. Můžeš na chvilku? Jo, už to. Počkej, nemůžeš to vyřešit se Sluhou. Ona jo, něco řeší s tím kurzem sběratele k Billy. Nemusíš pořád chodit se mnou. Fajn, vyzkoušel si to a to se počítá. Nic na to neřekneš. Já jsem ti řekl všechno, co jsem chtěl. Teď budu jenom čekat. Se tam zpromrš. No tak vidíš, že jsi mě vůbec nepotřebovala. No to teda potřebovala. Protože kdyby mi Slova nadávala, tak jí řeknu, že ty se mi to schválila. Takže bude nadávat mě. No to nebude, to víme obě. Bojím se, že jo. Jenku, prosím tě, nevíš, kde je pořád Martin? Asi ještě pracuje. Na dnešek má naplánováno několik operací. Ach jo, to zase bude zničené. No tak já vás nechám a půjdu něco dělat. Víš, jdu s tebou, viď? Jo, čas s tebou něco řeší. Sakra, když dobře víš, že půjde za tebou, tak nedělej vlny a stůj. Já mám u Martina vážně strach. Tak to vidím z toho, jak si teďka po mě vyjela. No tak se nedív, skoro nespí a furt někde lítá. Počkej, jak ti v tom má pomoct já ho přece neuspím. No ale můžeš najmout dalšího veterináře na kliniku, aby to nemusel dělat všechno sám. Tak za první nedělá to všechno sám. A za druhý na tyhle zákroky nikoho najímat nechtěl. Jen to udělej, já ho ukecám, aby neblbnul. Musí si přece aspoň chvilku odpočinout. Dobře, zkusím to zařídit. Děkuju. No a ty se zase můžeš pokoušet bavit Janka. Ale já by tebou takto nedělám, mohla by to být životní chyba. Díky za další nevyžádanou radu. Kdyby to nebyla moje kamarádka, tak už na ní řvu, aby se probrala. Zkontrolovat pastiny. To jsem pochopil, tak jedem. To fakt musíš jít se mnou, nemůžeš počkat tady. Když se mě nenecháš zřídit, tak budu sedět za tebou. Tím já. Janku, jsi v pohodě? Jo, jsem. Vždycky nejvíc se můžeš vyní se spát a říct. Prosím tě, zase tak velký pad to nebyl. Ale já jsem strašně blbá. Blbá seš, když se nechceš přiznat, že k sobě patříme. Ještě bych měla zkontrolovat hospodu. No tak to ani náhodou. Slíbili jsme si přece, že dneska nevylezem z postele. Teď už nemáš sílu. Já mám sílu, Laslo. Já hlavně nám chci vynahradit všechny ty dny, které jsme byli bez sebe. Jsem.